Takže čau, dneska v tomhle videu, v tomhle jakoby informačním vlogu, tak bych to mohl nazvat, bych vám chtěl poděkovat za 8000 sledovatelů a k té příležitosti bych chtěl vlastně natočit speciální vlog o tom, jak přežít v přírodě. Bude to takový laický, amatérský vlog o tom, jak přežít v přírodě. Nikdy jsem nic takového neskoušel, tak jenom budu povídat něco, co bych asi jako první zajistil, jaký funkce a tak. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a nějak vám pomůže. Všecko, co jsem se dozvěděl o tom, jak přežít v normálních podmínkách České republiky, jsem našel v této knižce příručku o přežití SAS. Tuto příručku používají i britské jednotky SAS, speciální jednotky. Takže jako první musíme zajistit přísun tekutin. Nejlepší je voda. V našich podmínkách v České republice je nejlepší k sehnání někde v nějaké říčce, jo, ale musíte si dávat bacha na bakterie, protože když vypijete špatnou vodu, nepřevařenou vodu, tak můžete dostat průjem a můžete taky zvracet a to není určitě dobré pro organismus. Ale musíte si zase hlídat, abyste měli pitný režim. Další, jako byste si měli najít jídlo. Jídlo se dá najít v různých podobách, například kytky, houby nebo maso. Maso, když najdeme maso, tak je to určitě nejlepší, protože je to nejlepší přísun bílkovin. A taky musíme převařit, protože můžou tam být zbylé bakterie a ty by nám taky moc dobře neudělaly v tom těle. Určitě, když se někde ztratíme, měli bychom zůstat na tom místě, kde jsme se ztratili a určitě si udělat nějaké přístřeší na večer. Když máme přístřeší, měli bychom udělat oheň. Oheň uděláme tak, že uděláme ohniště a snažíme se najít křemen, kterým třeme o kameny. Takže já vám ještě řeknu tady něco o schánění potravy. Schánění potravy je velice jednoduché, stačí si jenom zapamatovat, že bydložravci jedí rostliny a proto nejsou moc dobrými konzumenty nebo na požívání nejsou moc dobří a taky nejsou dobří na hledání vody, protože každý živočich musí pít vodu, jako člověk, tak i zvíře musí pít vodu. Takže když budete chtít najít vodu a v dosahu nemáte žádnou vodu, tak následujte vždycky masožravce, protože masožravci musí mít víc vody, aby mohli víc trávit, protože oni jedí maso a musí prostě mít víc vody, aby se jim to maso v těle rozložilo. Takže když uvidíte třeba srnku nebo já nevím, prostě nějakýho bíložravce v lese, tak určitě, když budete hledat vodu, tak za ním nechoďte. Hledejte spíš nějaký masožravce, protože ten vás zavede buď to k vodě, anebo k dalšímu jídlu. Takže já vám moc děkuji, že jste se dívali na moje video, jak přežít, a ještě vám moc krát děkuju, že jste dávali lajky, odebírali mě a pomohli mi k tomu, aby jsem měl 8000 sklednutí, takže díky moc a určitě u dalšího vlogu nebo u dalšího videa. Ahoj.